Normálně mi došel dopis nějaké Miroslavy, že prej, aby prezident přijel na pouť. Co je ta pouť? Já to nevím teda, Zavolej Halíkovi, ten to bude vidět. Tak já mu zavolám. Dobrý den, pane profesore. Chvála Kristu. No já na vás měl takovou prosbu. Nám přišel dopis a je v něm psáno, že náš prezident Miloš Zeman je zván poutníky na pouť. Já bych se vás chtěl zeptat, co to je vlastně taková pouť? Tak pouť bývá na památku nějakého patrona. Patrona? To tam budou střílet? Patronem obvykle bývá nějaký svatý. Aha. No tak to bude všechno. Děkuji. S pánem Bohem. Nashledanou. Tak co budeme dělat? No, co asi nachystáme? Ne, zavoláme poutníkům, řekneme jim, ať nachystají becherovku, cigarety a popelníček. No jo, ale co když bude asi zťatrejší, neznáš? No, tak jim řekneme, ať nachystají aj kýble. A kam se to vlastně máme? Kam se to máme vlastně přijet? Do Miroslavy. Do Miroslavy? Mělo by to být spíš Milošlav. No tak to při té příležitosti aj přejmenujeme. To se nějak zařídí prostě. Bys to mohl s ní domluvit, ne? Jo, to půjde. Jo, ale prostě Kájo, ty bys mohl i nějaké proslovu napsat, ne? Tomu rozumíš, tak... No. Prostě, že to je svatý. Já zavolám to poutníkům. Tak jdem si vyřídit ty úkoly a... Ano, prosím, tady poutníci, ano. Poutníci, Miroslav. Tady prezidentská kancelář. Tady zastávka nádraží. Ale nachystejte, prosím vás, nějaký becherovky, nějaký cigarety, nějaký kýbl taky, prosím vás. A nevoláte spíš pořadatelů pouti, kteří nás po cestě hostí? Ti nám přistávají vždycky, ale kolik alkoholu, na co ten kýbl? No, prezident má přijít do Miroslavy. Prezident? Milo? Který? A proč? Ne, pozvanej, ten přišel zlatý dopis. Od koho? Musím od poutníků. Kdo jste ho pozvali? Halíku. Ach jo. Máte někde ten kýbl? To není potřeba, fotku si s ním udělat. Miloš. Děkuju, mi to nachystám. Máme, všechno to máme. Jdeme dál. Já ho přivítám, no to bude zpívat kýblu. Jo. Jdeme ho čekat. Ale prosím tě. S takovýmhle prezidentem. Ale hlavně foťák já nemám. Třeba někdo z publika bude mít. Byste prosím vás někdo měli fotit? Abych potom moc stála, no prosím.
ale nevidím kolotoče. Nic. Ty máš zdraví? Teď se bedám. Můžete, pane prezidente, s váma vyfotit, prosím vás? Pane prezidente, tak to plníme.